Kapitola sčítání 6 plus 5 plus odčítání 14 minus 15 minus, strana 5, cvičení 4. Přečteme si zadání. Pokračujte v řadě. Matý se k nám napovídá, jak bychom v této řadě měli pokračovat. Minus 2 plus 0, minus 2 plus 0. Mhm. Tak zkusíme. 20 minus 2. Rovná se 18 plus 0. Rovná se 18, takže znova. Mínus 2 rovná se 16, plus 0 rovná se zase 16, takže budeme pokračovat v té řadě. Mínus 2 rovná se 14, plus 0 rovná se 14. Tak to si myslím, že zvládnete. Druhá řada. Matýsek říká, abychom pokračovali takto. Mínus 3 plus 2, minus 3 plus 2. Zkusíme, jestli je to pravda. 20, minus 3, 17 plus 2. 17 plus 2, 19 a znovu minus 3. 19, minus 3, 16, plus 2, 18. Tak jak budeme pokračovat? Znova minus 3 to by mělo být 15, 18 minus 3, 15, plus 2, plus 2, 17, tak to si 17, tak to si také myslím, že zvládnete. Ale tady máme sami zjistit, jak máme pokračovat v řadě. Takže 20, 18. 20 minus 2 rovná se 18. 18, 17. To je o jednu menší, takže minus 1. A teď by se to mělo možná opakovat. 17, 15, ano, znova minus 2. 15, 14, minus 1, takže ta řada je minus 2, minus 1, minus 2, minus 1. Takže zase budeme pokračovat. Minus 2, 14, minus 2, 12, minus 1, 11. Tak začátky těch řad máme ukázané, tak já si myslím, že dokážete to dodělat.